Strana dvě, prázdný kruh, cvičení, čtvrté. Přečteme si zadání. Napíš číslice jedna, dvě. Takže na tomto řádku budeme procvičovat psaní číslic jedna, dvě, jedniček, dvoje. Budeme je stále střídat dokola. Jedničku, dvojku, jedničku, dvojku a tak dále. Tak, vememe si tušku. Je ořezaná? Máte ořezanou tušku? Dobře. Sedíte správně? Rovná záda, nohy opřené o zem? Taky? Dobře. Ještě jednou se podíváme na tušku. Máte ji a držíte ji ve třech prstech? Ano? Tak, fajn. Tak jdeme na to. Takže začneme číslicí jedna. Foukne, víte zapíchnout, mezera. Tu nám ukáže prst, palec, zase ho dáme pryč a teďka budeme střídat s dvojkou hlavička, šik modelu, špička, rovně polince, mezera, jednička, mezera, dvojka, žádná číslice nám nevyroste na druhou pomocnou linku, jednička, dvojka, jednička, dvojka, střídejte až do konce řádku a procvičte si psaní jedniček a dvojek.